Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska opět budeme číst něco z pana Feuerbacha o podstatě náboženství. A bude to konkrétně o tom, jakým způsobem, jaká je souvislost nebo spojení mezi bohy a našimi přáními. Určitě jste si někdy všimli, že spousta lidí používá svého boha jako nějakou přací skřínku. Jako nějakou bedínku přání, do které vloží, co by si přáli a jakože to dostanou. Protože jaký jiný účel má prosit, je prosím tuto, tamto a tak dále a tak dále. Vy doufáte, že to vyjde. Vy doufáte, že nějaká mocná bytost, která je mocnější než vy, dokáže zajistit, že se vydaří to, co vy sami nedokážete ovlivnit. Pan Feuerbach o tom mluví takto. Já budu číst jenom pouze některé pasáže a ono to pak bude jasnější. Bůh za svou existenci vděčí pouze lidské touze po blaženosti. Člověk uctívá a vzývá bohy jedině proto, aby splnili jeho přání. Bůh je tudíž vždy spodobňován jako bytost splňující přání, vyslyšející prosby. Ale čím větší je nouze, nebezpečí, strach, tím silněji se také probouzí pod sebezáchovy, tím vzrušenější je přání být zachráněn, tím vroucnější je modlitba. Člověk proto pomocí fantazie vyplňuje propast mezi cílem a jeho provedením, mezi přáním a skutečností nějakou bytostí, na jejíž vůli závisí podle jeho představy tyto okolnosti. Jejíž přízeň tedy stačí pouze vzývat, aby v jeho představě bylo zaručeno, že jeho záměr dobře dopadne, že jeho přání budou splněna. Člověk nemá v moci svůj život, alespoň ne bezpodmínečně. Vnější či vnitřní příčina, byť by to bylo třeba jen prasknutí žilky v hlavě, může náhle ukončit můj život. Může mne proti vůli a vědomí odloučit od ženy a dětí, přátel a příbuzných. Ale člověk chce žít. Vždyť život je to nejvyšší ze všech statků. Proto člověk, veden pudem sebezáchovy, anebo na základě své lásky k životu, proměňuje mimoděk toto své přání v bytost, která je může vyplnit. V bytost, která má oči jako člověk, aby mohla vidět naše slzy. A má uši jako člověk, aby mohla slyšet naše nářky. Někdy to může být pro věřící lidi hodně těžký. Uvědomit si, že tam žádná takováhle bytost není. Určitě neříkám, že jakékoliv modlení nebo meditace nemá žádný smysl. Určitě ne. Má smysl v tom slova smyslu, že naše myšlenky dokážou věci ovlivnit. Hlavně skrze to, že my něco změníme. Nebo skrze to, že řekneme nahlas a někdo je může slyšet. Ale nefungují prostě takovým způsobem, že bychom telepaticky dokázali přenést naši myšlenku nějaké neexistující bytosti. To už spíš věřím, že na základě nějaké materialistické příčiny, že na základě toho, že jsme všichni z přírody, může třeba existovat něco jako nějaká podvědomá telepatie, nějaký druh spojení mezi živými bytostmi, kdy dokážeme možná vycítit nebo vyslechnout na dálku potřeby jiné živé bytosti. Tomu bych věřil ještě. Pokud by to mělo ten materialistický základ, který to nejspíš má. A myslím si, že spousta věcí se takto někdy děje. Ale určitě tím přijímatelem těch našich přání a myšlenek nemůže být žádná vymyšlená bytost. Nějaká bytost, která neexistuje. Tamhle někde nahoře. Nebo já nevím, dole, nebo kdekoliv. Může to být vždycky jenom jiná živá bytost. A na to bychom při svých přáních a myšlenkách měli myslet. Pokud nás někdo zachrání, jsme to my sami nebo nějaký jiný člověk, nebo třeba zvíře. Ale určitě to nebude Bůh. Tak doufám, že se vám tohleto video líbilo, že vás trošku donutilo k zamyšlení a těším se zase příště.